Co se stane, když autobus narazí do zdi? Nečekejte to. Už jste někdy přemýšleli, co by se stalo, kdyby autobus narazil do zdi? Já taky ne, ale teď už to víme. Připravte se na explozi smíchu a možná i autobusu. Představte si to. Autobus se řítí plnou rychlostí. Bám, narazí do zdi. Co se stane dál? No, v našem případě se objeví nápis 55 subs. Je to šílené, vím. Ale to je pointa. Chceme vás pobavit a ukázat, že i z obyčejné situace se dá udělat něco nečekaného a vtipného. Proč zrovna 55 odběratelů? Protože to je magické číslo. Ne vážně, je to jen náhoda, ale skvěle se hodí k absurdnosti celé situace. A co vy? Už jste odběratelem? Pokud ne, teď je ten správný čas. Kdo ví, co se stane, až dosáhneme 100 odběratelů? Možná vybuchne další autobus. Líbilo se vám tohle šílenství? Chcete víc takového obsahu? Pak neváhejte a dejte odběr. Klikněte na tlačítko odebírat a staňte se součástí naší bláznivé komunity. Sdílejte tohle video s přáteli, ať se i oni pobaví. A nezapomeňte nám napsat do komentářů, co by se mělo stát, až dosáhneme 100 odběratelů.